Zdravím blížence a obě jejich spřátelené poloviny či více polovin, třetiny a tak. Myslím si, že už od začátku října se blíženci především zaměřili na to, aby si dělali věci dopředu, jako kdyby práci dělat si dopředu, dělat si strejčka. Jste docela dost výkonný, což ovšem neznamená, že budete výkonný celý říjen. Myslím si, že k takovému menšímu útlumu u vás dojde až 8. Jinak si myslím, že tenhle ten týden ještě budou blíženci hodně aktivní, a to zvláštně pracovně. Mohli byste se zabývat taky nějakým studiem, vzděláváním a tak podobně, přihlásit se na nějaký kurzy a tak. Blíženci to mají teďka hodně o vzdělání věcí dopředu a vzdělávání se s ohledem na budoucnost. Blíženci myslí tak jako dopředu tenhle ten týden. Myslím si, že kolem 9. i přes 10., 11., 12. vás to přejde a zaměříte se strašně moc na partnerské vztahy, na citovou rovinu, budete hledat někoho, kdo by vás poňufal, pohladil, je dost pravděpodobný, že se vrhnete někde do společnosti a tak. Tam se to snažte nehrotit moc verbálně, věnujte se spíš tomu partnerovi, protože on je tam taky Saturn ve Střelci a máte tam Uran, který je ve Skopci, tak dejte si pozor při kontaktu s cizíma lidma, který neznáte. Mohli byste se tam zachovat ne úplně racionálně. 13. potom máme novoluní, který je ve vahách, je to vzdušný, pro blížence je to jednoznačně dobrý, protože blíženci by touhletou dobou měli, pokud dostanou tu příležitost, tak by měli začít něco nového, zvlášť v umělecké oblasti, protože by se jim to mohlo podařit, a to s ohledem na tu budoucnost, která je pro ně teďka v tom říjnu tak obr důležitá. Čili zkuste to začít v novoluní, máte tam prýma aspekty. Kolem 18. přes 19., 20. i 21. si myslím, že budou mít blíženci kliku, a to zvlášť po rovině pracovní, studijní, mohla by se vám naskytnout nějaká nová nabídka třeba na práci, pokud budete pozvaný k nějakému pracovnímu pohovoru, tak v této době si myslím, že byste tam neměli vůbec nic pokazit. Trošku zvolněte potom po 23., kdy se slunce přesune vlastně do Štíra. Zvlášť toho 23. října by mohl mít pro některý blížence takovou, vzít na sebe ten den takovou podobu, takový nějaký nostalgie až vracení se do minulosti ke starým křivdám. Vyprdněte se na to, půjde jenom o jeden den. A pokud se vám podaří překlenout se přes 25., 26., kde to verbálně trošičku zaskřípe, já bych asi moc nic neřešila. Spíš písemný projev budete mít v pořádku a tu emoční rovinu. Verbálně bych to nehrotila, zvlášť ne s úředníky a úřady. Tam si na to dejte bacha. 27. je úplněk, ten úplněk je v bejku, je tam trošku opozice na slunce ve Štíru, ale já si myslím, že na blížence by to až tak úplně blbej vliv mít nemělo, protože blíženci budou v tuhle dobu paradoxně tvořiví. Sice by ta jejich tvorba mohla být taková ponurá, ale zase tam bude hodně takový invence a věcí, které jdou z hloubky těch blíženců. Jednoduše blíženec je dvojaký a tady ten úplněk by mohl ty blížence tak jakoby hodit na jednu linku a do hloubky. Tak jak blíženec má ve zvyku chodit po povrchu, tak kolem toho úplňku budou blíženci nesmírně hlubocí jedinci, hamleti, hotoví, ale tvořiví. Co se týče zdravotní oblasti, tak jako u vzdušných znamení v tom říjnu by si blíženci měli dávat pozor na oblast krku, hlasivek, ale taky dýchacích cest a podobně. Jinak si myslím, že to blíženci celkem budou mít v říjnu, ještě co se týče té kondice, celkem dobrý. Budete takový spíš pohyblivý, spíš akční.